Grazie a tuo zio.
Tak paní doktorko, dobrý den, ptát se, co tady děláte, to by bylo úplně, jak kdybych se zeptal, že to, vy jste doma prakticky. No já jsem doma, protože jsem jednak z Černovic, jednak navrhuju kroje brněnské, i to jsem náhodou nedělala, nevím, kdo je dělal, jsou moc pěkné, až na to, že děvčata to neumí dost dobře obléct, každá má tady nějakou afinku, ale to se dá snést, ale jinak mají perfektně to vybavení i chlapci, i děvčata. Muselo to stát obec, myslím, že to obecní, velké spousty peněz, protože to... To by dotace nějaké, to by dobře dotace. Ušité, dobře ušité a i to, co tancovali, bylo docela k světu a já teda rozhodně o tom napíšu. Já dost často něco o tom Brněnsku v té folklorice přednáším, protože si myslím, že to Brněnsko bylo dlouho zapomenuto a že stojí za to, aby se mu věnovala pozornost. Tak děkuju Věrce Kovářů, děkuju. A bude to frajárka, jako já, bude to frajárka, jako já. A koníčky moje do skoku, budem ležat milej pri boku, pri boku. A nebudem sa modlit, Bože Otče náš, pojedeme spolem na sobáš, pojedeme spolem na sobáš. A ne, oni hrají. Musíš ale zavolit, co se bude hrát a kdo bude tancovat. Yeah.
Thank you.
Thank you.